Kež by tady byla nějaká hra, kterou bych si mohl zahrát, vůbec netuším, protože tady těch her je strašně moc, ale všechny jsou tak strašně špatný. Pulse Donate mě nebaví, Speed Draw mě nebaví, co je sakra tohle? No. Co je tohle za hru? Grow a Garden. Kolik to hraje lidí? 2 miliony. 2 miliony lidí hraje tady tu hru, vole. No to snad nemyslíte vážně. 26 milionů! Tak jsem tady. Hraje nám tady nějaká překrásná hudba, kterou si okamžitě slumím. Ne, to mě nějak moc nezajímá. To jsem nechtěl! Tohle jsem si chtěl slumit. Tak, děkuju moc. Tak jsme tady. Co to je? Moje farma, tady je moje farma, jo. Já mám jako ty prej jako jít sem, tak já jdu sem. Dobrý den. Povídej si s Tomem. Carrot seed. Můžu to jako koupit, jo. Koupil jsem si semínka mrkve, abych to tady mohl zasadit. Teď mi to jako bude jako růst? A jak dlouho? Jako, jak to? Jak? Jo, už to roste. A už tak je hotovo, jo. To si, jo, teď to můžu prodat. Takhle. Jo, dostanu peníze. OK. Zajímavé. A jako co teď, jako mám jako se teda nakoupit něco? Tak si koupím dvakrát, viď? Už to bylo za zvuk, ty. Tak já to sem jdu dát, tady jako sem a sem. Viděl jsem nějaký videa, že vám to lidi můžou i krást, ale myslím, že to je za Robuxy, doufám, že prostě nemůžu tak jen tak jako přijít. Co to je? On tady má dinosaury, on tady má nové dinosaury, cože? Co to je? Tady jsou mraky pěkně. Sluníčku, jo. Tady to můžu vzít a... Proč je taková zarostlá do země tady ta? Jo, oni mají i váhu, jo. Tady ta nějaká velká, ty vole, a tady taková menší a tady ta úplně to. To bude drahá. To bude drahá. Jo, a vždycky jako musím, ne vždycky, ale vždycky... Když budu chtít prodat jako víc věcí najednou, tak musím kliknout na... I want to sell my inventory, asi hádám. OK, takže máme 54 penízků, takže tako můžeme nakoupit... Já si můžu koupit i tohle. OK, takže teď mám jahodu. Mám teď jahodu, jo? To mi takhle sem. Teď budu muset počkat, až to vyroste. Please give me... Co chceš? Já nic nemám, kámo, nemám nic. Můžu dát jako... Jo, tady mi také port, ne? OK, hustě. Teleporty. Tak já se jdu tady porozhlídnout, co tady mají lidi za krásné rostlinky, protože díky tam jsou dinosauři prostě, super, to je výborný. A... Tady má nějaký bambusy, ty vole, předostlý. Kámo, ty mě tady o něco žádá a podívej se na to, co on má tady. Jasně, no. Stojí Robuxy, no. Takže tak, vole, mi to nemůže ukrást. Co? Nech mě vejt. Se jenom prozlídnu. Ty vole, tady je strašně moc věcí! Ne, jdu pryč. Mi to vyrostlo? To na 70%. Hej, co to tady je? Co to je? Moon Melon Tempestuous plus Sandy. OK. A týpek tady má... Co to jako je? Co to jako bylo? Co to jako bylo za věc? Dobrý, už to vyrostlo. Už to můžu... Já tady můžu vzít? Jo, chápu. Dobrý, nic, držím hubu. Ono jako vyrostl ta rostlina, ale ještě tam na to musí vyrůst jahody, ne? Hádám. Dobrý, ale takhle nemůžu nic dělat, že jo? Já takhle musím jenom počkat, až to vyroste. Sakra, takhle mi to vůbec, to byl blbý nápad takhle. Ale už to roste, ale. Let's go. A tady je strašně málo lidí, jako. Protože to hraje 2 miliony lidí, tak tady moc lidí není, tyvo. Jako můžu rozbít, nebo co s tím mám dělat? Nějaká brána tady, tyvo, nebo co? To je hustý. Ale tohle jako dneska nebudu dělat, tohle doufám, to jako, ne, to jako se dneska nedočkáme. To je tady v shopu třeba, no jasný. Seed pack. Jako tohle všechno jakože něco z toho dostaneš, nebo všechno? Asi něco, že? To asi všechno dostaneš hned. Culinarian chest. A jak tohle, jak to je prostě zvíře? Pak tady mám motýly, vosy, ty včely nějaký, co to? Můžu mi to píchnout? Co to je? Můžu ty přečíst? Typek se jmenuje...
On se jmenuje Joni, tady to se jmenuje jak? Lani. Jsou mu 2 a tady tomu 23. To už je starý. On to vypnul. Už mi vyrostly moje jahody. Vyrostly. Počkej. Oh! Máš bambus, gratuluju ti. Nech. Co je? Mi dal... No to sell. Prodám. 7! OK, dobře. Wait for me. Co? Zmizel. No. Že tady vlastně můžu teďkon vybrat, co chci. Blueberry seed. Já si to můžu koupit třeba. Ale on to není na to naskladovaný. Jo, ono se to restock? Ne. Co to je? Kamo. Pejsek. Nechci mi dát pejska, že ne? On mi dal psa! On mi dal psa! No ne. Tohle jako, a jako můžu to jako... Co tím jako můžu dělat? To jako prostě můžu jenom prodat, ne? Kolik to stojí? 100 000! Cože? Tak to je krutý, ty vole. Já si koupím tady ten watermelon. Pak si koupím... To má to. Ale musíme být taky trošku jako, musíme být skromný, jo. Nesmíme to nějak jako moc rotit, jako tady ty věci. Takže to tady trošku to tady jen takhle trošku to rozdrandíme. Tak, hotovo. Jdem to tady sem také zasadit. Je to tam? Tak, dobrý. Nevím, co mám dělat s tímhle. Jako... Kam jsem ho hodil? Hej! Co to je? To je meloun jako svině, ty vole. Můj to sebral? Ne. Hej! Kam jdeš? Teď si vezmu, super. Teď to roste docela rychle, ten tulipán. Co dělá? Co to udělal? Je to ten meloun? On tady jako to bude tak chodit, jako. To ne. Můžu sebrat jahody, let's go. A tulipán. Tulipán můžu sebrat. Ty vele jako... To nechci, jak jsem. Chci prodat svůj inventář. Moc jsem toho nevydělal, ale nevadí. On mi dal tenhle meloun! Takže jdeme tady prodat tady ten watermelon. Let's go. Co to je? Ty krávo. Že to jsem nějak hodil blbě, ne? Jsem to nějak hodil blbě, podívej se, jak to roste sem. Co ten pes, jako mám nějak krmit, nebo co s ním tady mám dělat, hej. Stůj. Já ho můžu krmit. Jo, počkej, já musím nakrmit. Co dělá? Počkej, co udělal? Počkej, on je zatím v pohodě. Nemá hlad, tak dobrý. Co to je? Co to? Hej, ale tak... Dobrý, jo, ty tady má opice, co? Kámo, to tady má džungle, jako reálně, to je fakt džungle. Tady má fakt džungle tady. Tak to je dobrý, jo. Hej! Kam si myslíš, že jdeš? Strawberry. Co mi ještě vyrostlo? Zatím nic, ok, tak dobrý, já to tady jdu prodat a koupím si nový seedy. Nový seedy. Tohle prodám. Jsem nezískal toho, ale podívám se, co tady máme, si tady můžeme vybrat. Nemůžeme nic, protože... Zase to je vyprodaný, nebo já nevím, co s tím dělají. Koupím to všechno, vykoupím to. Co to je? Co mi to... Počkej, ale ne. Já tady dostávám věci od toho týpka. Co to je? Kámo, to si chci zasadit. Já si to chci zasadit teď hned. Si to chci zasadit. Tady jsou nějaký velký tady ty tulipány, vidíte to? Jsou trošku větší jako nějaký, ne? 200 000 jsme dostali. Ty vole. Já potřebuji lepší seedy, tady to je strašně málo, já potřebuji třeba tohle, já potřebuji... Nevím, něco. Tam tady ty... A už můžu sebrat melouny? Ne, blueberry můžu sebrat, já to vezmu. Vezmi to! Tak, dobrý, no tady pozbírám.
Všechno, co tady sebrat, tak to pozbírám. Shiny? Počkej. Nějaká shiny věc, co jsem to sebral? Tohle? 70 000 jsme dostali, jo, to je docela dobrý, to už je docela jakoby v pohodě, to jako nebudu kecat. Je typy mi tady ale dává furt věci, to není vtipný. To není vůbec vtipný tohle. Ty to třeba tady tomu týpkovi, ten taky tady nemá nic. Jo, počkej, co to bylo? Co to měl? Co to je? Co to je? Počkej, reset! Reset! Potřebuji seedy, teď hned. Okamžitě. Okamžitě. Dělej, kurva. Potřebuji tyhle. Vezmu si ten bambus. Vezmu si ten apple seed. Zase je vyprodaný, vole. Zase je vyprodaný. Prdele. Ještě něco tady je dobrýho? Není. Co to mám v ruce? Jo, lopatu. Můžu sebrat ten meloun už? Jak dlouho poroste ten meloun? A ten bambus? Ten bude vysoký, tenhle. Tenhle bude vysoký, no. To bude mít těch 11 kg, nebo kolik to má. To není dobrý. Hej, pojď sem. Máš hlad? Nemá, ale už mu jsou 3! Už mu jsou 3! Už mu jsou 3! Nepačte, jak si vyprodaj ty seedy, tak ono to... Frozen bambus. To je nehustej. Ale mě tady to poroste dál! Někdo tady má 21 milionů. Nevím, co je shekels, vole. Je šakal asi, nebo nevím. Já chci, aby tady bylo víc lidí, tady je hrozně málo lidí, tady je to úplně mrtvý. Kromě tady toho týpka. Co dělá? Co dělá? Co jsi udělal? Co? Jo, on se vyvinul, on už jsou mu zase 4, ty vole. Hej! Moc rychle rosteš, kámo, moc rychle. Zase klídek. Už se resetnu ten shop? Jo, počkej. Bambu? Tohle můžu vzít? O můj bože. Co je tohle? Co je tohle to hnědý? To je to jabko, jo. Aha, tak to je dobrý, no. Tak to je jako hodně v pohodě tohle. Okay, takže Golden Lab Dug Up Carrot Seed, cože? Ten bambus, hej, co se to děje? Co se to děje? 15 kilo má ten... Ty krávo. Tak to jdu prodat teď hned. Teď to jdu prodat okamžitě. Kolik to bude stát? Hodně. Hodně to stálo. A začíná se nám to tady takovou trošku jako rozrůstat lehce. Je to tady poznat trošičku. A pojďme na to, pojďme koupit nějaký věci, dělej. Rychle než to se všechno vyprodá do prda. A to se ale nemůžu vzít ani. To ani neto tady ani není. WTF? Teda moc nelístoklo, kámo, tady není nic, jak to mám stihnout jako. Já si třeba tohleto. Elder Strawberry Seed. Nějaká pradávná prostě. Nějaká pradávná jahoda. Ten nemá víc než ten týpek, co mi dával ty věci, jo. A to jako můžu všechno prodat tady to. Asi ne, to je nějaká to. Nějaká dekorace tady asi. To je sice super, ale já chci tady jako... trošku mi to tady zase vyrostlo, tak já tady zase takhle vyzbírám. Já potom můžu líst. Tak to je hustý. Všechno tady vezmu, tady jde. Možná nic nevynechám. Tam tohle jabko bude velký. To vyrostlo teprve do 14, jako to má teprve 14% to jabko. Tak to je dobrý, děkuju moc krát. Asi už chápu, proč jsou na té hře tak jako lidi závislí, protože ty vole... Jako hraje to 2 miliony lidí, to je neuvěřitelné, to je fakt jako nesmysl, jako jo, to je fakt jako nesmysl a momentálně je to nejhranější hra na Robloxu, mám takový dojem. Přitom je to tak strašně jednoduchá hra, víš co, to je prostě tady, že tady rostou, že tady roste ovoce, zelenina, ale vlastně, ale jako, prostě tě baví na to čekat. Já nevím, jako asi už chápu, proč jako je to tak populární ta hra, no. A to dohromady 26 miliard, jako... návštěvníků, to je trošku insane. Kámo, tak to poroste třeba nejdál. Podívej se na to. Můžu na to vylíst prostě, že bych vylesl ten bambus a vyrost, jako půjdu na to. Nejde to. Bude to. Tady vylezu. Let's go. A tepka má 18% teprve. Jako to vyroste ten strom. Jak potom jako seberu ty jabka, jako to jako spadnu z toho stromu, nebo... Jak to jako vyzbírám? To jako nebude tak jednoduchý. Posázím to tady mrtvema, ty vole. Ale zlatá, tam byla zlatá. Mi chce furt dát věci, ale já nechci to mít tak jednoduchý, asi.
Je to dobrý, ale... Dobrý, tak já jdu s ním, ježišmarja. Ale tenhle to má hustý, jako, tenhle to má jako hodně dobrý. Dejte mi něco dobrýho. Nemůžu nikdy stihnout. Mě to baví úplně sbírat, úplně taky uspokojivý, úplně, že to prostě jenom takhle klikáš Ečko, že... Hotovo. Podívej se na ten strom. Podívej se na něj. Podívej se na ten strom, jak vypadá úžasně. To můj pes. On furt nemá hlad. A je noc. Jak se změnila ta hudba? O můj bože! Kámo. Tak tohle je epic. Tohle je epic. Hodně bejkne. Oj bože, je to nebe hezký. Ta hudba je úplně taková uspokojivá, úplně že... Tohle je epic. Ok, tak už po nějaký době jsem tady prostě čekám a to jabko jako trošku vyrostlo a není to ještě ani v půlce, jakoby, jo, takže máme tady prodává věci, víš co, jakoby, už není fakt vtipný tohle. Už jsem si konečně mohl vzít ten melon, který jsem tak strašně dlouho čekal, tak takhle vyzbírám tady to všechno, dobrý, jdeme to prodat. Za několik dostaneme, společně s tím, co mi dal ten typek. Dostali jsme, nevím kolik jsem měl předtím. Každopádně chci se podívat, jestli už jsou nějaké seedy dostupné. Nejsou, ale za 36 sekund budou, takže tady si počkám chvilku. Tak pojď, co tam je? Tohle si beru. Děkuju. Nic víc. Zase nic, ty vole. Ok, stihnu jsem koupit jenom 14 bambusu, prostě všechny jsem vykoupil prostě, ale nic víc. Prostě, to je prostě všechno tohleto, jakoby no. Já jsem to dal do sebe, to jsem nechtěl. To bude vypadat hnusně teďkon, to je výborný ty vole. A blueberry si tak taky k tomu zase. Ale nebudu se asi moc soustředit na to, jak to vypadá, prostě chci, aby to tady vyrostlo, jo, prostě nekomentujte něco takového. Já mám vlastně tomato, podívej se na to. Ty krávo, to je rajče jako svině. To rajče má kilo. To rajče má kilo. Můžeme zase vyrostli nějaký super čuper bambus vysoký, protože to bych jako byl docela rád. Zatím rostou takovýhle, což by jako taky nemuselo být špatný. To ta včelka. Nebo vosa. Mám tady ty jahody. Je dobrý u těch jahod a u tady těch blueberry prostě, že on to vlastně vyroste, ale už to nemusíte zasazovat znova, protože prostě jenom stačí vyzbírat ty jahody a tady ty různé věci. To je super. Třeba u těch mrkví to musíte, že ho znova zasadit a... Co ty melouny, já to furt nemůžu sebrat. Ne, to je blueberry, aha. Ticho buďte. Co to je? To je ono? Coconut seed. Jo, on to jako vykopal ten pes? No to ne. Kokonut. To je fialové, pozor na to. Ale bambus je zlatý. No nebudu dost tak malý, no, jako, ale já chci tamhle ten velký bych jako chtěl, no. Ten bych jako chtěl znova, no. Kdyby mi to vyrostlo takový velký. Tak to vyzbírám i tady ty rajčata. No to funguje u těch rajčat, tak to je výborný, to je super. Vypadá to, že ten kokos poroste jako docela dlouho, jako, protože to nemá ještě ani 1%. To je ten strom. Teprve 44%. Teprve. Furt není v půlce ani. Chci ten pejs třeba jako najíst už. Což je prostě najím, jako prostě, tak on jako bude růst rychleji, ne? Jako prostě hrozně pomalu, já ho najím, teda nakrmím, jsem chtěl říct. Najím. Stůj! Zastav se! Můžu se zastavit. Já takhle to musím. Počkej, stůj! Musím zastavit. Zastav se. Nakrmil jsem ho. Protože je spokojený. Já ho taky můžu sebrat. Ale je větší, no, je větší. Je frajer. To je frajer. Podívej se na někde. Jak si jde, ne? Ty mi něco dobrýho, prosím, já chci něco do. Proč tady zase nic není, ty vole?
Jsem si tulipány, vole, na rozloučenou, vole. Kámo, co se děje s tím kokosem? On ještě ani nevyrost. Jako neroste vůbec, jako vůbec. Mám ho zalejvat? O, to je zlatý. Zlatý tulipán. On to fakt vykope ten pes. Kámo, to je hustý. To je hustý, kámo. Tady zase tu jednu mrkev, tady takhle vedle toho tulipánu. Tady krásně mi sbírám. Já jsem sebral barevný ovoce. Sebral jsem něco barevného. To jsem sebral barevného, prosím. Rainbow tomato. Oh shit. Ale nejsou moc přísně podmínky na to, abychom tady pěstovali zeleninu a ovoce. Dostal jsem 500 000, kámo. Ty krávo. Tak to je hodně, no. To je jako... To je hodně, kámo. To jako není žádná sranda, tohle není sranda. Vypadá to, že strom už je v půlce konečně. Že... Ale je fakt obří, jako je fakt obrovský, kámo, jako... To není ani možný. My to prodáme na to, že tady to jako by první epizoda, vlastně v podstatě, že to hrajou poprvé, tak si myslím, že to je absolutně, jako, že jsme se docela rychle vylevlili díky tomu týpkovi hlavně, protože sám bych nebyl tady asi určitě. Takže asi to bude díky tomu týpkovi, asi prostě štěstí na tady to a každopádně, pokud byste chtěli pokračování z té hry a chcete vidět, jak tady ten strom vyroste až úplně do maxu, tak tady zanechte like, odběr se zvonečkem, ať vám neuteče další video na tomhle kanále. Já vám děkuju moc, že jste se koukali, no a my si uvidíme u dalšího videa. Zatím čus!